29,73, domácí přípravka Uhlířské Janovice! Tak Milanku, celý tým se vyrovná. Dneska pěkný výsledek. Péťa u toho svačí. Zlato. Těšíme na domácí pořádající Janojská přípravka. Velice pěkný čas, 29,73, který můžete vidět třeba u mladších na 10. místě, nebo dokonce i u starších na 5. místě, takže to je slušný. Dneska se jim zadařilo. Koukejte se stavě a je vidět, že jim to svědčí. Tak dobrý, můžete jít. Takže mladší.